že jsou zase na zemi ponožky. Ty tvoje ponožky mě fakt serou. Nenásilná komunikace má 4 hlavní principy. Prvním principem je pozorování. Je to naše schopnost zhodnotit situaci objektivně, bez domněnek, soudů, kritik. Například vidím, že si nechala na zemi položené ponožky. Ne. Ty jsi že jsou zase na zemi ponožky. Druhým krokem je vyjádření našich pocitů, aniž bychom hodnotili nebo soudili, co dělá ten druhý. Například cítím se frustrovaná, když vidím na zemi ponožky. Ne, ty si po sobě nikdy nic neuklidíš. Třetím bodem je identifikace potřeb, které stojí pod našimi pocity. Protože právě potřeby a jejich naplňování nebo nenaplňování bývá často zdrojem konfliktu. V tomhle případě třeba mám potřebu čistoty a pořádku. Mohli bychom si o tom popovídat? A ne, ty tvoje ponožky mě fakt jdou. Čtvrtým bodem jsou prosby nebo žádosti. Důležité formulovat je bez urážek, bez ultima, jasně a pozitivně, s nějakým náznakem, že chceme hledat řešení. Takže mohli bychom si večer promluvit o tom, kdo a jak bude doma uklízet, nebo třeba zítra. Ne, něco jako, pokud si neuklidíš ty ponožky, tak už ti v životě nedám najíst. Nenásilná komunikace by nám měla pomáhat projevovat respekt, empatii a hledat společná řešení na potřeby všech zúčastněných.